Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova. Příjemný dobrý večer, vítám vás z našeho studia. Pojďme se podívat, co se dnes událo ve světě. Dnes se budeme věnovat pouze jedné události, a to je jistá svatba v Písku. Máme reportáže se svatebčany, pojďme se na to společně podívat. Takže kamera běží? Takže hele kluci, my jsme tady v Praze, v tom překrásném národním parku. Co holky, proč myslíte, že vás pozvali na svatbu? Tak to je snad jasný, ne? Aby jsme udělali dekoraci. Chtěli v pátek pomoct výzdobu. Protože ví, že jsem jedlík a mám hrozně ráda jídlo. No asi z povinnosti, my jsme jim to s Vojtou takhle hezky zařídili. Přece to nebyl Marek z Nekusa. Já si myslím, že nad tím hodně dlouho přemýšlel, ale pak nakonec musel, že jsem brácha. Ono to u Vojty a Denisy bylo to samý. Abych nedělal bordel. Přitom nikdy bordel nedělám. Ale jsem asi pozvaný kvůli tomu, že jsem z rodiny. Tak nějaký smrt se musí najít, kdo to tam odehraje, že jo? Já jsem pozvaná na tu svatbu, protože jsem druhá i nejlepší kamarádka. Cítíš se urazená, že jsi nebyla pozvaná? To ani ne, já jsem tam stejně nějak nechtěla. Nikdo nás nepozval, takže jsme na svatbě. Nikdo vás nepozval, asi z nějakého důvodu. Slečna tu v středě, to je bývalá přítelkyně od Mareka. Zdravím, ahoj Marko. Odkud se poznáte s Marekem? Od vody. Od vody a s vodkou, od vody. Myslíte si, že je Marek dobrý milenec? No, podle toho, co říkala Lenka, ano. Tak ne. Vy jste s ním taky spali? Ne, ale já se znám s Lenkou a prej nic moc. Přesný, fakt ho miluje, ale přes postel ta láska nebude, si myslím. A my jsme se vždycky koupali po sobě, já jsem šel první a brácha šel po mně. No a jak si mu tam něco plavalo, tak za mnou potom přiběhl a říkal mi, že když si honí v té vaně, tak ať ji aspoň vypustím. Že to nepotřebuje lovit, no tak to byl takový ten hezký zážitek, na který vzpomínám. S Lenkou dám nápovědu, bylo to uhle noče a bylo to docela krátký. Ožrala se, pištěla a pak mě poblila. Většinou si na ty zážitky stejně nepamatujeme, protože je to moc alkoholu. Au. Au. Já, protože je skoro věc. Především dlouholeté kamarádství a každoroční ježdění na trhovky. Doufám, že tam spolu budou jezdit i se svými čtyřmi dětmi. Si myslím, že žádný takovej není. A teprve nás čeká. No, jak jsme skákali z jezu po hlavě, jo, a chodili jsme se koupat o půlnoci z diskotéky a pak jsme hrozně řádili. Pes plave. A tak, to hrůza. Nejhezčí den s bráchou byl, myslím, doufám, že byl střízlivý, že nebyl opilý, když mi řekl, že mě má moc rád. Všechno, co se odehrálo, tak se mi to rozhodně zarylo v paměti. Lence určitě taky, ale myslím si, že by to Marek neměl vědět všechny ty věci, které se staly. Já jsem měl trošku pocit, že Marek je teplej dost dlouho. Ale pak on tam... Já bych to neměl říkat, jo, ale... Myslíš si, že Lenka umí dobře vařit? Určitě líp než ty. No, jestli bude Lenka vařit na tu svatbu, tak to bychom se měli pořádně najít. Jako každá ženská umí vařit, jo? Všechno, třeba čaj. Nebo kafe. Já tuhle otázku nebudu komentovat, protože jsem jí nejlepší kamarádka, než chci být na ní zlá. Takhle, mě jednou Lenka udělala po ránu vajíčka a jako byly slušný, jo? Jako ono taky jako po celý noci. Člověk jako sežere prostě jako cokoliv, co jako má nějakou hodnotu. Ne, myslím, že jo. Lenka je dobrá kuchařka. Tak určitě, kromě toho, co už má, teda on, že jo, to nebudeme tady říkat na kameru, ale jako proč ne? A tak určitě. A tak určitě. Jestli si myslím, že spolu budou mít děti? Já myslím, že jo, jednoho kluka. A jak řekl Marek, bude se jmenovat Zápal. No je tak dvě děti určitě, že budu mít nějaký dvojčata, trojčata, což já si myslím, jako, že Marek jako teda dává, jo, protože on je velký chlap, takže... Tak Lenka už jedno dítě má, takže i kdyby ho neměli, tak bude mít celý život Marka. Bere Lenka nějaké drogy? Bere, nebere. Co si myslíš o Mareku? Marek bere nějaké drogy? Či chlasta? To nevím, ale bratr určitě dost.
Marek by nikdy žádnou drogu nevzal, kromě teda alkoholu. A ne, fakt přísahám, jako, že nebere. Jako pije, no. Myslím, že Marek bude pořád udržovat teplo rodinného krbu u Reineru a doufám, že Lenka ho tam bude po svatbě navštěvovat častěji. Jestli Marek pije moc, bych neřekla, to se stává každému, že ho zamknou v hospodě nebo že se nemůže trefit. Ale za to Lenka. Jako každý chlap je hrozně moc určitě, no. A občas nepije vůbec. A ty drogy, amfetamin, kokain? Tak určitě, já si myslím, že to je dneska úplně normální. Nebo? Marek musí pít, aby stačil Lence. A myslíš si, že Lenka málo pije? Lenka málo pije, jenom před známejma, jinak pije hrozně moc. To je jasný, tak jako když prostě jako máš něco rád a seš v tom dobrý, tak není důvod jako to prostě jako nedělat, jo. Takže já držím jako Lence palce v tomhle. To jako. Co si myslíte, Lenka by mala prestať s tím alkoholem? No v každém případě. A nejenom s alkoholem, ale i s tou Mariánkou. V dnešní době to frčí, že? Lenka, my jsme se tak dozvěděli, že Lenka prestala s tím alkoholem. Tak to je totální nesmysl. Vůbec. Kdo jí to věří, ty to taky nevěříš. Těžko. Bráška nekouří? Občas drogy si dá? Myslíte si, že bude Marek vysedávat doma jako doteď? Nebo se bude ožírat jako Lenka? Marek je domácí typ. Jako Marek určitě zůstane doma rozhodně a myslím si, že s tím vařením by to neměl tak přehánět, protože Lenka bude za chvíli pěkně tlustá. A Lenka teda s tím alkoholem, no já nevím, co myslíš, že nejsou. No tak já jí to přeju, jako je na pije. Je to zdravý. Je to zdravý, jako alkohol ještě nikomu nikdy neublížil. Naopak. Tak naopak. Ona jako, je to těžký jako s Lenkou, protože jako ona nasazuje tu laťku dost vysoko, ale když se Marek trošku zasnaží, tak ji dožene. Jestli si myslím, že spolu někdy spali, myslím, že ne. Jednou jsem bráku slyšel říct Lení ne, až po svatbě. Proto je taky na oznámení, konečně se bereme, víc Lení. Pusu v parku, na lavičce. Držení za ručičku a tak. Handjob, blowjob. Maria! Ježe, svatbou! Ne! Nikde! Lenka je slušná holka, i když hodně pije teda. Tak. No. Myslíš, že Lenka s Markem někdy spali? Postali, jo. Ale nikdy jsem je neslyšel. Kolik vám dávám let? Asi tolik, kolik si zasloužíte. Takže do životí. Dokud Lenka nebude stará. Takže... 5 let? Lence, Marečkovi? Na pořád. Když myslíš? Já si myslím, že jsou skvělý pár a že jim to vydrží ještě minimálně rok. 2 roky. Nebo 2 měsíce. 2 roky. To. Myslíš si, že Lenka si zaslouží Marko? Já myslím, že ani jeden si nezaslouží druhýho, no, ale jako si zít musíš, jo. Myslíš si, že Lenka zaslouží Mareka? A naopak? No asi určitě, jinak by spolu nebyly 9 let? A nebo to je předpářka? Myslím, že si Lenka nezaslouží Marka. Nevaří, nežehlí, neuklízí, on neudělá v domácnosti vůbec nic. FIFA? FIFU má rád a snaží se pomáhat, ale... Ne, prakticky a manuálně. Teda, chtěla jsem říct, psychicky. 100%. On nám tehda v Afghánistánu žehlil uniformy. Byl v tom jednoznačně nejlepší. Jako každý chlap, že jo, luxuje jména, dobít, jo, chodí s košem, vrátí se za 3 dny, že jo. To je tak normální, ne? Nebo? Takhle, já si myslím, že mají doma trošku bordel teda, ale... Já jsem u nich doma ještě nebyla, protože ty seš lepší kamarádka. No, Lenko, já jsem tvoje nejlepší kámoška. Já, takže ona je nejlepší kámoška. Takže no, mají jako doma bordel a já myslím, že Lenka ho vycepuje, že to jako půjde. Tak taká drsná. A proč si myslíš, že jsi kamarád Lenky?
protože ji dělám šťastnou. Pomáhá mi v těžkých chvílích a jsem jí podporou vždycky, když to potřebuje, když jsou z bráchu rozhádaný. Myslíš si, že jsi nejlepší kamoška Lenky? Tak určitě. Počkej, já jsem nejlepší kamoška Lenky. Lenka říkala, že já jsem její nejlepší kámoška. Tak, no tak by se teďko poperem jako, nebo jak jako, tyjo. No takže... Tak si Lenku ne. No, takže jak jinak. A jsem za něj rád, protože Marek je opravdu, opravdu skvělý kámoš. Čau Marku, jsi dobrý. Brácho jich popřál hodně schovaných flašek, protože do budoucna bude potřeba. Ať mají kluka. Bych jim popřál. A do života takový to klišé. Neštěstí, lásky, úspěchů, blablabla. Mám vás moc ráda. Mějte se krásně, hodně štěstí, zdraví, lásku a mějte se sluníčkově. Muc! Vojto, stávej! Už i malej je oblečenej. Česká televize o vás. Proč tak zoomuješ? Tvoj najšilnější... Ty fajn, on už neskončí někde. Přichobuj. Tvoj najšilnější... Takže kamera běží. Takže hele kluci, my jsme tady v Praze, v tom překrásném národním parku, nedaleko od Orloju. Tudy vidíme takového pána, ležiacého v tráve. Jdeme se ho zeptat, co si myslí o Marku. Dobrý den. Dobrý den. Hello. Sorry for disturbing. You speak English? Yeah. Where are you from? Go. From here? Czech Republic? Jo, yes. Hovoríš, mluvíš po česky? Jo, jo. Takže náš kámoš, Marek. Akože, tvoj kámoš. Znáš ho? Jo. No. Takže Marek má svatbu. Sobotu. A čo si myslíš o tom? Co je hodně to... štěstí. Hodně štěstí? Jo. On tě nějak urazil, ten Marek? Neurazil. Neurazil? Ale jak to bylo? Byl jsi s ním na vojně? Nebyl jsem. A myslíš si, že... Kolik let jim to vydrží ta svatba? To nevím vám. Nevíš? To nevím. Myslíš, že už někdy měli sex za těch 9 let, co jsou spolu? To měli. Neměli? Ani žádný petting, blowjob, handjob, nix? Nevím, neměli. Dobře. A další otázka. Co si myslíš, Marek zaslouží tu Lenku, nebo má se vrátit k tej predošlej bývalej? Nevím. Co si myslíš, Marek umí vařit? Nevím, fakt nevím. Ty si myslíš, že jsi nejlepší kámoš od Mareku? No. Proč si myslíš, že jsi nejlepší? Neodpovedám. Další otázka. Co si myslíš? Marek veľa pije? Hodně. Za posledních 9 let. Co si myslíš, kolik alkoholu vypil Marek doma sám, kým Lenka spala? Hodně. Děkujem za odpovědi. Moc vám děkuji. Televize Nova, Alexander Šimon, Praha.